Ahoj, zdravím vás z Bidding Foxu u videa o tom, jak si nastavit vlastní diagnostiku. Když přijdete do Bidding Foxu, přejděte na stránku produkty a zvolte si filtry tak, aby vyhovovaly právě tomu, co byste ve vlastní diagnostice chtěli vidět. Pro každý e-shop to může být jiný. My jsme vybrali filtry nespárovaných produktů a nových produktů. Nespárované produkty najdete jednoduše takhle, vždycky je dáte vyhledat. Pokud chcete tento filtr mít ve vlastní diagnostice, musíte ho uložit, pojmenovat si ho tak, abyste ho vždycky poznali. On se vám objeví tady. To máme nespárované produkty, ještě si najdeme nové produkty, to najdeme ve filtru podle feedu. A jsou to vlastně všechny produkty, které jsou ve feedu méně jak 7 dní. Dáme si je vyhledat. Teď tady žádné nové nemáme, ale pro účely tohoto videa to vlastně stačí. Můžeme přejít dál na diagnostiku. Tady vidíme novou kolonku vlastní. Tam přejdete, vidíte, že tady nemáme žádné metriky zatím. Tak je přidáme. Stačí vždycky kliknout tady na to přidat. Vidíte, že můžete vybírat z uložených filtrů nebo z jejich strategií. Když si přidáte, Bidding Fox si přepočítá a ukážu vám vlastně diagnostiku toho, kolik máte nespárovaných produktů, kolik máte nových produktů a vlastně všechno, co vy si vyberete v tom filtrování. Produkty můžete vždycky jednoduše vyhledat do tabulky produktů, exportovat rovnou do CSV, nebo když už víte, že tenhle filtr nebudete potřebovat, tak ho zrušíte a můžete si přidávat nové metriky. Vždycky tady v nabídce budete mít ty filtry, které máte uložené právě na podstránce produkty. Můžete jich tam mít, kolik chcete. Takhle nastavíte vlastní diagnostiku. A příště se podíváme na to, jaké informace vidíte v tomto infoboxu a jak ho můžete měnit. Budeme se těšit. Mějte se hezky.